Tady tak těžký se tady na náhonu dole u toho starého mlejna a paní na osměchu příjem. Dobrý. Ne, kdyby náhodou nemohla, tak ti tam pošleme. Jo. Tak ti tam pošleme nosítko. Jo. Tak počkejte, já vám je podám. Já potom na vodě, ale tady ať ještě se nešliknete o něco. Máme vás na ladě, jo? Pěkně pomalu.